Možná tě od dětství učili, že máš spíše dávat, než přijímat. Ale umění přijímat je stejně tak důležité, jako umění dávat. Dávat a přijímat jsou dvě strany téže mince. Pokud tě někdo pochválí, že ti to dneska sluší, nemávni nad tím rukou, ale usměj se a poděkuj. Protože čím víc dokážeš přijímat, tím více dobrého k tobě přijde. Proto buď na sebe laskavá, nebuď na sebe přísná. Lidé, kteří tě milují a dávají ti lásku najevo, a ty ji neumíš přijmout, pak tuto lásku dávají zbytečně. Proto přijmej ji od druhých a dávej si ji také sama sobě.